Ještě než poměří síly a své lovecké umění v závodech takzvaně na ostro, přišli si nejen kostičtí rybáři zachytat na májové posezení na kopance. I tak ale některé úlovky přesáhly 50 cm. Dneska pořádáme jarní posezení na kopance, je to takové zahájení sezóny tady pro veškeré obyvatele Kostic plus teda samozřejmě rybáře a děti mohou vzít všechny, prostě kdo se zúčastní, je to vstup volný, takže každý, kdo potom si chytne mírového kapříka, může si ho nechat nebo rybu, kterou chytí a chce si ji vzít. Závod nebo spíš přátelské posezení s nahozenou udicí si vychutnali především děti. Těch na břehu kopanice trpělivě čekalo na úlovky více než 10. Některé pouze pomáhali svým tatínkům a dědečkům, ty zkušenější si sami nahodili udici i vytahovali ulovené ryby pod birákem. Je to hlavně teda, bych řekl, pro děti, aby teda ty malé děti se trošku vychovávaly v tom vztahu k té přírodě a vůbec k tomu rybaření třeba, protože je to v dnešní době té přetechnizované mládeže žádoucí, takže tak to děláme hlavně i pro děti. Vidíte, že tady těch dětí je nějakých, takže něco už odjelo, no ale bohužel. No. Přestože předpověď počasí slibovala na celý den krásně slunečno, zachytat si kapry, líny, candáty a další druhy ryb přišlo méně rybářů než v minulých letech. Na to počasí, které je dneska nádherně, tak je poměrně málo lidí tady, nevím, jestli mají nějaké jiné věci, ale jsou teda současně ve Tvronicích závody, takže možná i toto ovlivnilo. I tak si ale příchozí sobotní den skvěle užili. A většina z nich si vychutnala zaslouženou odměnu v podobě větších či menších úlovků. Jak dlouho už chytáš? Asi od jednoho roku. To schytal sám nebo s někým? S dědou. Ten tě všecko naučil? Ano. A na co nejradši chytáš? Jsi na kukuřici nebo na žížalu. A jaké ryby máš nejradši? Kapra, štiku, šumce, candáta a amura. A co jsi měl už největší úlovky? Kapra 75 cm. A dneska, jak se ti daří? Celkem dobře. Ulovil jsem kapra 55, 52, ještě dva karase. Co jsi dneska ulovil už? Link a rejna a ještě... Karasa. A čekáš na nějakou další rybičku? A co bys rád ulovil? Kafříka. Štěstí a rybářské dovednosti ale nepokoušeli v Kosticích pouze děti s tatínky a dědečky. Dlouhé hodiny u vody proseděly často celé rodiny a o úlovek se pokusilo hned několik žen. Jak často lovíte? Dobrý den, dneska poprvé. To jste si nahazovala sama, nebo vám to někdo udělal? Já jsem si sama, tady mi s tím mě poradili, co mám držet, jak mám povolit přesně v kterém okamžiku tu nitku, aby mě vklouzla do vody. Je to relax, je to krásné. Využila jsem toho, půjčila jsem si udičku od mojeho švagra, který momentálně nemůže, a vydala jsem se tady do těch krajin, do těch bažin. Je to velice napínavé, pořád pozoruju ten štuplík, jak se mi pohybuje. Očekáváte, že něco ulovíte? Očekávám, každopádně. Jsem připravená, nemám sice gumáky, jsem připravená vkročit do vody, abych si udělala nějaký mohutný úlovek. Ne, měla bych radosti z malé rybky. A komu se přece jenom nepoštěstilo, mohl se alespoň občerstvit grilovanou klobásou nebo stejkem. Většinou, pokud teda někdo chytí, tak je to voda, která patří našemu spolku, takže většinou každý to vrací do té vody zpátky, tu rybu. Koho rybaření chytilo natolik, že by si chtěl vyzkoušet hodnocené závody, může se těšit již za několik dní. Za 14 dní máme normální závody pro dospělé v sobotu, pro děti v neděli. Tam už teda dojde přímo násada k těm závodům určená, takže tam už by ty úlovky měly být rozumnější. Nemělo by to být jenom posezení v krásné přírodě.